Vítejte u dnešního videa. Ráda bych vám dnes představila novinku na Gold Hair, a to evropské clip-in vlasy. Stávající nabídku indických klipů jsme tak rozšířili o velmi kvalitní klipy z pravých evropských vlasů. K našemu rozhodnutí rozšířit nabídku o tyto vlasy nám pomohly zákaznice, které mají zmiňovanou metodu velmi rády, jenže se jim nikde nepodařilo klipy z evropských vlasů sehnat. Evropské vlasy nabízí několik výhod ve srovnání s indickými. Kdybych měla vybrat ty největší, tak je to vysoká životnost, jemnější struktura, vlasy jsou příjemné na dotek a péče o tyto vlasy je snadná. Doporučím vám slednout jedno z předchozích videí, kde najdete návod, jak správně pečovat o prodloužené vlasy. Pokud evropské klipy nebudou vystavovány velké mechanické nebo chemické námaze, budou krásné několik let. Aktuálně v nabídce Gold Hair naleznete evropské klipy v délkách 40 a 50 cm. 40 cm klipy jsou 90 gramové, čímž je myšlena čistá váha vlasů. 50 cm váží 100 gramů čisté váhy. Nabídka barev je široká, od nejtmavších po nejsvětlejší odstíny. Pokud se pro evropské klipy rozhodnete, věřím, že vám budou dlouho sloužit. A to je pro dnešek všechno. Ahoj!